Lomecká vidílie. V neděli nás čeká slavnost Nejsvětější Trojice, tak se na ní pojďme společně připravit. Ale nejdříve malá otázka na úvod. Co to vlastně znamená? Nejsvětější Trojice, slavnost, co tam slavíme? Kdyby se nás zeptal někdo, kdo do kostela běžně nechodí, co tam budeme slavit, jak bychom mu to vysvětlili? Je to oslava nějakého dogmatu, nějaké informace, že tady Bůh je jeden a trojí zároveň, nebo jak si to mám představit? Co to má společného s mým konkrétním životem? A řekl bych, že nám mohou pomoci dvě slova, a to je láska a pohyb. Nejsvětější Trojice nás totiž učí, že Bůh není nějaký uražený samotář někde v nebesích na trůně, který se na nás tak přísně dívá a čeká, až my se k němu doplazíme naší zbožností a potom nám tedy milostivě požehná a odpoví na naše prosby. Nejsvětější Trojice nás učí tomu, že Bůh je sám sobě pohyb lásky, pulzující srdce lásky. Jedna osoba vychází té druhé, zcela se jí dává a potom tento vnitřní život Trojice se otvírá směrem do světa, k člověku, ke stvoření. To znamená láska, která je uvnitř Boha, v jeho nitru, v jeho podstatě, ale zároveň vycházení, pohyb. Není to Bůh statický, čekající, uražený, samotář, ale to Bůh, který dokáže dát iniciativu, vyvinout iniciativu, podat ruku. Zdá se mi, že možná si takhle často Boha nepředstavujeme. A tak Nejsvětější Trojice je slavnost, kdy se právě nemáme o Bohu pouze nějak bavit, nebo nemáme o něm jenom přemýšlet, ale především se s ním máme setkat a máme si znovu nechat očistit tu zkušenost a naši představu o Bohu, aby se nám tam vlastně znovu nějak nevkrádala taková ta představa hada, kterou prezentuje Adamovi a Evě v prvním pokušení, že ten Bůh to vlastně s námi tak dobře nemyslí. Proti tomuto starému pokušení, jakoby jde právě slavnost Nejsvětější Trojice. A velmi konkrétně nás do toho uvádí ta tři čtení, která máme před sebou. První čtení je z knihy Exodus, druhá kniha Mojžíšova, 34. kapitola. Situace po velkém problému, po velkém maléru. Bůh dal lidstvu nebo vyvolenému národu desatero, ale oni se zpronevěřili, oni ho opustili, začali tam uctívat zase nějaké to tele, to dobře známe. A tak to skončí vlastně velkým fiaskem. Mojžíš rozbije ty desky zákona a my čteme, co se dělo potom. Právě Bůh se tam nenechává nějak doprošovat. Udělali jsme něco špatného, Bože, odpusť nám, snad ještě někdy uslyšíme. Ne, on zve Mojžíše znovu, aby se s ním setkal. A když Mojžíš prožije, jak tedy Bůh vidí svůj lid po tom velikém maléru, po velkém zlu, tak říká, ten Bůh je milosrdný, odpouštějící, věrný a plný lásky. Nejsvětější Trojice tedy znamená, že věříme v Boha, který mi dává další šanci. Který ne, že je lhostejný k mému zlu, dělej si, co chceš, mi to je stejně jedno. Ne, jeho to trápí, protože zlo ničí můj život, ničí vztahy, ale vždycky je to ten první, který se po nějakém tom problému, který vychází. Jako když se pohádáme u nás doma a potom se čeká, kdo se tedy první půjde pomluvit, tak tohleto čtení nás učí a slavnost Nejsvětější Trojice nám představuje Boha, který jde vždycky jako první, který vychází vstříc, podává ruku a říká člověče, tady jsem, pojď znovu na tu cestu radosti a štěstí. A to nejsme nějak jako nekonkrétně, ale právě velmi konkrétně. O tom vypráví Evangelium, třetí kapitola Evangelia podle Jana, kde je ta slavná věta, kterou dobře známe, že Bůh miloval svět tak,
že poslal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věří, byl zachráněn. To znamená to boží vycházení k člověku, ta podaná ruka, to není jenom nějaké gesto, ale je to přímo nejvíce vidět a nejvíce tomu zakusit v Ježíši Kristu, v jeho synu. Když vidíme narození, když vidíme zázraky, když vidíme Ježíšovo učení, v tom všem je právě tohle. Já jsem poslal svého jednorozeného syna, protože mám svět rád, protože do něj chci vstupovat, abych ho zachránil, abych ho dovedl k dovršení. Když se setkáváme s Ježíšem a třeba v Eucharistii, tak je to právě proto, aby se tohle stodilo. A poslední čtení, které chci zmínit, je druhé čtení, je to závěr druhého listu svatého apoštola Pavla Korinťanům, konkrétně 13. kapitola. A tam úplně na konci, když Pavel končí do své psaní, tak zazní věta, která nám hned nám dojde, že ji velmi dobře známe. Milost Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Ducha Svatého s vámi se všemi. Známe to dobře, protože se toto používá, tento závěr Pavlova listu se často používá na začátku Duše Svaté. A tak to už nás opravdu úplně uvádí do té liturgie. Totiž pro nás to opravdu není nějaká znalost, to, že víme, že Bůh je troj jediný, ale my jsme zvláště v modlitbě a zvláště při mši svaté, při liturgii, vtahování do jeho vnitřního života. A když přijdu na mši svatou a k něm se tam zdraví tím otevřenou náručí, tím gestem otevřených rukou a říká při tom právě to milost Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Ducha Svatého, tak vlastně je obrazem Boha, otevřeného Boha, vycházejícího Boha, který je láskou a který mě chce vtáhnout do mého života, chce, nebo do svého života, chce mi nechat zakusit, dát zakusit společenství, aby až potom uvidím znovu toto gesto, jděte ve jménu Páně, tak abych právě v síle toho společenství, v síle prožitku toho, že můj Bůh je trojediný, že je vycházející, že je věčným pohybem ke mně, že je láskou, abych dokázal jít do světa a podobně žít. Tak ať nejsvětější trojice opravdu, ať to oslavíme tím, že se setkáme s Bohem a že se necháme proměnit jeho láskou, trojedinou láskou, jeho vycházením v tom našem konkrétním životě, ve všech stazích. Ať znovu pocítíme i v těch místech, kde máme pocit, že už žádná šance další není, že tam ta jeho natažená ruka pořád je. Ať znovu pookřejeme, občerstvíme se v jeho společenství, ať potom pravdu žijeme jako lidé naděje v tom dalším týdnu, do kterého hned po neděli vcházíme. Náš dobrý Bože, ty jsi všechno stvořil a dál to pečuješ a tak posíláš svého syna, protože miluješ svět, miluješ každého z nás. Dej nám, prosím, tuto tvoji lásku znovu zakusit. Pozvi nás do svého společenství a dej nám svého svatého ducha, ducha lásky, aby nás proměňoval a aby všechno to, o co se snažíme v našem lidském životě, aby vedl tvým směrem. Sami to nedokážeme, tak si prosím o tvé požehnání. Amen.